proč mi make-up udělal skvrny? Tak tohle by make-up určitě udělat neměl. Pojďte si se mnou pleť připravit správně. Stejně důležité jako večerní čištění pleti je i čištění raní, kdy vlastně potřebujeme z pleti dostat veškeré produkty, které jsme na ní nanášeli večer před spaním. A k tomu nám krásně poslouží tahle čistící pěna na obličej od Lobej. Čistící pěnu jsme si smyli vlažnou vodou a pokaždé, když si obličej umyjete vodou, je potřeba srovnat pH na pleti a k tomu nám poslouží tahle obličejová tonizační mlha, také od Lobej. Poté, co na pleť naneseme tonikum, můžeme nanést sérum. Do ruky si nakapáme 2 až 3 kapky a vtlačením naneseme na pleť. No a teď je čas na to pleť dostatečně zhydratovat. Oční krém dávám jako první z toho důvodu, abych si nezanesla ten pleťový krém do oblasti očního okolí. Hydrataci do pleti přinesu pomocí tohoto krému Beauty of Joseon, který obsahuje zároveň i sluneční ochranu. Tento primer nemusíme dávat po celém obličeji, ale můžeme ho dát lokálně na místa, kde jsou pory rozšířené. Když máme pleť dostatečně zhydratovanou, máme jistotu, že make-up na pleť krásně přilne, nebude flekatět a bude velmi dlouhotrvající. Na modelku používám tento Infallible make-up od L'Oréalu. Odstín make-upu vždy zkouším na přechodu obličeje na krk. Odstín make-upu, který se nám opticky lépe ztrácí, je ten pravý pro moji modelku. Nanesu malé množství make-upu a jemně rozpracuju. Poté, co jsme si sjednotili pleť, je potřeba i projasnit okolí kolem očí a zakrýt kruhy pod očima. Korektor si můžeme nanést buď rovnou na pleť a rozpracovávat houbičkou, nebo opět štětcem a poté pořádně zaťupkat do pleti. Nyní už víte, jak správně si připravit pleť na nanášení make-upu. Pro více tipů sledujte sociální sítě DM.